Jump King, dal jsem 95%. Asi 30% progresu dneska, no. Kolik je delay? Jo, 30 minut, že já se doprokeš. Nevadí, tak minus 400 metal, bohužel. Kama, jestli půjdu přes ty zombíky a aktivuje se to, tak legit končím. I se zbraněma se to stává. Se zbraněma, s nábojema, s pedama, se vším legit. To prostě je rozbitá ta hra. Perama. S pedofilma. Kde je placement teď, ne? Za 10, 9, 8, 7. Hey yo CJ, what the f man? What the f CJ? Bro. To si jako myslel, že tady jaká je bejska, že tady jako nikdo není, jo, nebo? Jaký king, já fakt musím jít přes ty vole. A ten brick se staknul tady s tímhle, takže už nepůjde vzít. Ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Dobrý, já mám vlastně heal jak namrdáno a chillu. Co to je za zvuk? Dun. No, bude hlen. Bude hrát tak dvě hry. To není pravda, dneska jdu pro cash ráně. Dneska jdu ráně pro cash. To byl blank. Kam mám všechno, kromě... Hej, v klidu, no. Já mám všechno kromě toho p***o metalu, co se mi prostě bugná, o. Žubil ten bej. No, tam má někdo ten minigun. Že až budeme třeba mít 380 sobou. Řekl bych třeba 12 hodinový stream, ale to letět je pomalu skoro normálně víkend, takže. Takže nikde, správně. Kamarádi, bych ale mohl vyhrát tuhle hru. Když si refreshnu break, mám dva pedy, mám všechny healy max.
Tak mám prostě 3 Biggy, 6 minis a 6 splashů do píči, to je raketa jak svině. To je první hra, halo. Nemáš železo, však dost... Jseš tu tady, oh my. Jo, už jsem si říkal, vole, jestli to tady jako bude. Vystřel. Ok, čelu. Šla mi Edge. Ten drone nemůžu vzít. Může vysprávat nějaký zmrda. Kámo, prosím, ani nějaký čus nepodkope hlavně, kámo. Kámo, byl někde. Co děláš, kámo, neotravuje píči. Magor. Co to nebal? O! Vyspravíte ho. Mladý typek má jedno, nešlo nic. Pardon, nech se blázne. Kamáno, umím jako dělat bejsku. Jo, aha, to nejmenuje bejska. To je hyper na ten, na tamten kopec. Yes. Kámo, v klidu stáň. Co? Please, vylete. To je smysl, že mě spavá tobě, ty k***e. Starým k***ovi. Padne někdo? Yes, přesně podle plánu, jak jsem říkal. Akrát budu muset refresh, což neumím, co ale. Naštěstí to někdo zrobí pro mě. Ok, 130 bricků, nazdar. Za refresh. Spás 6 na briku. Co děláš? Žubu. Ne! Ok, to nikdo neviděl. Toto bylo solidně unlucky. Můj bože, ten dostal f***ing rod. Vem high. Má papričko. Nemůžu vedat, to má papričko. Ok, dobrý, nemám matro. No, pěkně f***ing rod.
já nemám matro.